Vážení milí diváci, vás vítame ďalšie reakce. Koronavírus sa neprodloží nouzového stavu, takže vláda opäť bude nouzový stav prodlužovať do 23. prosince. Absolutně vládu nechápu, k čemu to je, když se všechno rozvolňuje. Pokud se vám dnešní reakce koronavirusu na prodloužení nouzového stavu líbil, dejte like. Samozřejmě, že ho můžete i sdílet.